Přátelé, ahoj, já jsem Václav Otruba a pozvání na Fajn Pokec opět přijal Matěj Lipský. Ahoj, děkuji za pozvání, ahoj všem. My se sněme, protože jste nedávno mohli vidět naše první povídání, které se týkalo muziky a psaní knih a tak dále. A dneska na to navážeme povídáním o Lubomíru Lipským, což je dědeček Matěj. A Lubomír Lipský by příští rok někdy na jaře slavil z té narozeniny. Což je to něco? 100 let. Hele, já samozřejmě každý by se hned zeptal, jak vzpomínáš na dědu, ale já se zeptám jinak. Tvůj nejoblíbenější film, ve kterým hraje? Hele, já mám nejradši 4 vraždy stačí drahoušku. No já opravdu, taky, protože fakt. Pan Kejmel je prostě kultovní postava. Navíc to propojení s komiksovým světem a kresbama Kai Soutka je prostě geniální. No a navíc to dělalo samozřejmě prastrýc, jakoby Oldřich, brácha dědy. Takže to je pro mě úplně neskutečná věc. Mimochodem, my jsme zmiňovali ty kapely, tak s projektem 13 já mám v plánu udělat cover vlastně toho songu ze 4 vražd stačí drahoušku a trošku třeba v tom výpustku příští rok 27. května na to zazpomínat a udělat videomapping i s dědou tam, jo? Takže to bude hezký. No. Koukali jste takhle doma v televizi, když byl děda? No, hodně, hodně. A vlastně to přišlo normálně, já jsem si myslel, že to takhle mají všechny děti, jo? Že mají toho dědu v televizi. Jo? A mně to vlastně vůbec nepřišlo, že je děda nějak slavný, jako spíš mě to rozčilovali, že když se někam šli s dědou, tak než jsme prošli prostě, já nevím, od jeho bytu k metru, tak ho zastavilo asi 5 lidí. Jo, prostě, stavili, no, jo. No, no. A děda byl zase takový jako pokorný, s každým popovídal a tak... No, tak to bylo takový jako náročnější. No, víš, jako když si takhle potomek někoho slavného, co třeba škola? Hele, ve škole na základce jsem to moc nevnímal. Nevím, jestli mý průšvihy jezdil děda jakoby žehlit taky, někdy možná jo, ale no, určitě máma s tátou. Asi by to pomohlo, ne, kdyby přijel. Tak asi jo, asi jo. To mělo větší vliv. Já si spíš pamatuju jiný věci, to byly besídky divadelní, kdy děda prostě mě bral jako malýho kluka, že jo, na ty besídky, kde ty herci byli a kolegové. A si pamatuju, že mě vždycky vytáhli, že jo, vnuk Lubomíra Lipskýho, tak mě vytáhli na to pódium a teď se mě ptali, tak co by si s chlapečku přál k Vánocům. No a já v té době jsem miloval zvířata, kvůli tomu jsem taky měl střední zemědělku, což máme společný chodem. A měl jsem doma takzvaný koutek přírody, což se skládalo z lebek. Já jsem měl různý lebky, ale chyběla mi lidská, tak jsem tam tehdy řekl, že bych si od Ježíška moc přál lidskou lebku, ne? A teď všichni ty kolegové prostě na toho dědu koukali, jako co to je. No, tak na to vzpomínám hrozně rád a vůbec já jsem byl takový kreativec, že tam byla nějaká soutěž, si pamatuju, kterou jsem vyhrál, protože oni neřekli dobře pravidla, že nám dali na lžící balónek a měli jsme proběhnout nějaký slalom a kdo první proběhne. A teď ty děti takhle šly, já jsem takhle chytil, proběh jsem tam zpátky. Neřekli, že se to nesmí držet, jo. Takže zase koukali na dědu, jako co to má. Tak dědeček nějakým způsobem, ještě to povím takhle, my jsme 3 vnuci, já a mý 2 bratranci, no a on vždycky říkal, že bychom se měli, on vždycky říkal, uč se synu moudrým býti, tak to byla jedna jeho věc, a druhá nejdřív řemeslo a potom kumšt, jo, takže on se hodně snažil, aby jsme studovali a aby jsme nezaháleli, aby jsme neproflákali den na počítačích, teda to bylo Atari, tam skákal panáček, aby byli jsme schopni u toho být prostě celý dny, tak to dědu rozčilovalo, takže nám třeba koupil kytary, aby jsme začali fakt jako hrát, když jsme chtěli mít tu kapelu a takže tak. On za to může, za tvoji hudební kariéru? No vlastně jo, samozřejmě jako táta měl kapelu, že jo, moje máma mi zase zpívala, když jsem byl malej, místo toho, aby četla, tak mi zpívala, což bylo skvělý, protože já díky tomu znám prostě stovky lidových písniček a myslím si, že tam jako odtamtud to je, ale děda, ono se to o něm ví, neví, nevím, byl muzikant, jo, velký, takže on hrál asi na 5-6 nástrojů, od klavíru a pozounu a nevím, saxofonu. A děda vždycky to měl tak, že se na ten nástroj naučil z nějakého zjištného důvodu. Například, že si potřeboval vylepšit známku z fyziky a fyzikář v Pelhřimově ved orchestr a chyběl mu saxofon. Tak se děda naučil na saxofon a místo 4 měl 3 potom, jo. Takže myslím si, že ten hudební talent napříč tou rodinou je.
Pak je ta druhá věc, že máma moje je malířka a děda herec, že jo, táta režisér, tak vždycky jako mě od toho kumštu jako odrazovali. Hlavně nemaluj, hlavně nehraj, říkal děda. Na druhou stranu, když se nad tím zamyslíte, tak ročně jsou to stovky herců, co opustí prostě školy a kde budou. Jo? Jako sehnat angažma. A myslíš, že by ti těžký. Nepomohlo to jméno? No asi jo, ale já jsem nechtěl samozřejmě jako protekci. A navíc, to jsme se o tom bavili, jsem hrál death metal, ještě se šíleným názvem kapely, odkazuju na předchozí vlastně povídání. No a děda vlastně říkal vždycky, kluci pitomí, kdybyste měli lepší název a nehráli to, co hrajete, tak vám můžem pomoct. Jako jo, můžu pomoct. A já jsem říkal, no to je právě dobře, že nemůžeš. Jo, jsi byl hrdej takhle. No, že si to vyšlapu sám tu svoji cestu. No, ale on nám pomáhal, že jo, vozil bedny a tak, ale o tom už jsem povídal. No, ale takhle, ty jsi to jenom načrtl v prvním rozhovoru, že děda býval v těch klubech na vašich koncertech. Musel být hrozný zjevení, ne? Undergroundový metalový koncert a tam sedí Lubomír Lipský. No, ono to bylo celkově jakoby zjevení, protože například, když jsme točili první demo, jakoby s tou mojí death metalovou partou, tak nás děda odvez s nástrojovkou, protože jsme neměli, my jsme jezdili na koncerty vlakama, jo, jako, ale třeba na to nádraží nás děda odvez a pak už dvojkopáková bicí souprava prostě někam jela a takhle do studia nás děda odvez. No a Zdeněk Šikýř, jsme točili v Hostivaři to první demo, a tak on prostě čekal nějaký mladý prostě týpky se šíleným názvem a teď první, kdo vešel do studia, byl prostě Lubomír Lipský. Jo. A teď on jako měl pocit, jestli se nespletl nebo něco. Ne? A děda to jako prošel, kouknul a říkal, tak to chlapcům hezky nahrajte. A se odjel. Jo. No a samozřejmě na ty koncerty nám pomáhal s bednama a nás tam vozil a právě vždycky říkal, no tak když už jsem tady, tak tady zůstanu. A on si se vždycky dozadu do toho klubu, dal si nohu přes nohu a čekal. A teď začali chodit ty metalisti a teď jsem úplně viděl, jak si šuškají mezi sebou, ukazujou, ne? Ale koncertu to nevadilo. A možná vás zajímá, co na to děda říkal, tak no. Jedna historka za všechny, prostě když jsme natočili první demo The Way of Loneliness a tak jsme dědu s babičkou usadili prostě do křesla, on měl jako velkou, nevěš, prostě bedny a kazeťák, tady nás jsme to pustili, šílený bordel prostě, a když to skončilo, tak on říkal, jsme rádi chlapci, že máte koníčka. No. Ne, ale on asi byl i jako v civilu takový veselý, jako v těch filmech. Ne? On byl hlavně moudrej a vtipnej, jo? Jako, že to bylo takový jako hezký. On je prostě super. Ve vile, kde vlastně jsme zkoušeli, nás nechali zkoušet vlastně na půdě, tak byla půda po prababičce, půdní byt, tam jsme měli zkušebnou, pak bydlel děda a pak bydlel pan Horníček, jo? Jeho kamarád. No a prostě když jsme začali hrát a prostě Martin spustil ty dva kopáky, tak opravdu dědovi se takhle houpal křišťálový lustr, což je vidět i v dokumentu Zvůní Mastixu a Vanilky, doporučuji tenhle dokument v archivu České televize si pustit. A jemu to nevadilo, on měl radost, že právě máme toho koníčka a že prostě hrajeme. No a ptali jsme se pana Horníčka, jestli mu to nevadí a on říkal, chlapci, já jsem dřív bydlel na nádraží, tak mi to připomíná tu dobu. Takže bylo hezký. Mimochodem, děda, jak jsem říkal, že byl moudrej a vtipnej, tak Horníček měl samozřejmě pořad Hovory H. No a dědu tam pozval. A myslím si, že to byly úplně nejlepší, jako když tam děda byl, protože oni dva spolu fungovali na úplně jiný jako chemii, než s jinýma hercema. Že hrozně vtipný a tak. A děda právě říkal, že když to skončilo, tak jel prostě tramvají domů, stoup si a najednou slyší dva starší manželé, že si spolu jako povídají. A teďkon, nevím, jestli ta paní, ale ten pán prostě říká, tak co tomu říkáš? Ten Horníček, národní umělec, spisovatel, a že to má zapotřebí? A on říká, no, a co ten druhej? No to je takovej blbeček. Děda vyslech v tramvaji kritiku. Stalo se třeba, když jsi zajel za dědou, že tam byli nějací slavní další herci? Třeba Slovák nebo Kemr? Hele, takhle.
děda se scházel s třema chlapama, nebo on byl ten třetí, takže Trojan a Skopeček u něj byli poměrně často, samozřejmě pan Horníček, který jsem zmínil. No a pana Kemra si záměrně zmínil, protože já jsem hrál třeba s dědou v bakalářích, kde pan Kemr hrál. Ale pan Kemr byl úžasný v tom, že když mu třeba netekla voda, tak on se šel vysprchovat k dědovi. A právě tam je ta kouzelná historka, že on vlastně se neutíral. On byl takový jako mystik a nechával na sobě tu vodu jako vysušit a během toho on vyčistil všechny dlaždičky. Jo. A babička to měla hrozně ráda. Říkala, kdy zas přijde pan Kemr prostě uklidit. Takže byl opravdu mystik takhle? Byl. Já vím, že se to říká. No, on byl takový přírodní člověk, hrozně fajn, no. Ale jinak s dědou jsme právě jezdili na zájezdy, buď hrál toho Hlustvisiháka, nebo hrál ty tři chlapy v Chalupě, takže tam jsme pak potkávali další herce, no a samozřejmě v divadle, hlavně v městských divadlech pražských, kde děda hrál, tak tam byla spousta herců, nás vždycky bral do klubu po představení, takže tam jsme se potkávali s těma, co tam hráli, tak pro mě to bylo takhle, mně to nepřišlo jako něco wow, protože mně to přišlo to jako běžný, já jsem v tom byl odmala, ale čím jsem byl starší, tak třeba když někdo začal být najednou výrazně slavný, tak mi to přišlo, je, on sedí jako u nás, jako, tak tam to možná trošku bylo, ale možná u dědy je zajímavý, já jsem se ho ptal na tu slávu, vlastně, jaký to je, a on říkal, že když mu bylo těch 40, kdy začal být jako ultraslavný, protože tehdy začala nějak ta televize a on dostal tu roli v těch Třech chlapech v Chalupě, což byl první veliký seriál a jel naživo. Oni to vlastně točili a rovnou to šlo do té televize a tam se scházeli lidi u toho, kdo měl televizi třeba v hospodě a tak oni opravdu jako vyprodávali stadiony. Oni jezdili na zájezd, kde vyprodali stadion a lidi mu fakt psali stovky dopisů a on říkal, že ho to vlastně těšilo jako mladýho chlapa, ale po čase to začalo jako obtěžovat. Jo. A že vlastně on zase byl takový jako gentleman, že každý mu vyhověl, sice dával limity, ale bavil se s lidma hodně. A takže to musel mít vlastně těžký, jo? Že si asi nedovedete představit, že ta sláva je taky jako náročná věc. A já bych řekl, že to je klasika, kterou říká každý. Z začátku si to užíváš a pak už je to na obtíž trošičku. No. Mě na tvým dědovi fascinuje jedna věc, ale nejenom na něm, ale to zrovna, i když jsem zmínil toho Sováka, tak je to, že oni byli relativně mladí, ale hráli samý starouše. Do děda dokonce hrál první roli, co měl jako malý dítě, tak hrál taky nějakýho dětka prostě. A ještě u toho, nevím, jestli Ráčkoval nebo co, on by to řekl určitě líp. No a pak hrál samozřejmě kromě dětku, tak hrál ty ženský, jo. Toho taky bavilo, tak to. Samozřejmě Šesmet Vědů s Cibulkou, tak tam byla ta kuchařka, ale jeho největší vlastně divadelní role byla Charlieova teta, že jo, kde se převlík vlastně za tu tetu z Brazílie, z Pravlasti opic. A skvělý, dá se to dohledat, úžasný. A mimochodem mám k tomu teda úžasnou historku, kdy on potom, už když byl starší, tak to hrál nejdřív v divadle u Honzy Hrušinského na Jizerce a pak to hráli v ABC, to hrál s panem Holubem. No a děda vždycky byl včas v divadle a najednou telefon, jo, zvoní a děda říká, Matěj, odvez bys mě prosím tě do divadla, já mám hrát, a to bylo 7 asi 5 minut a v 7 začínalo divadlo. A jsem říkal, co se stalo, jako, že jsi na to zapomněl. No já mám jako dva diáře, do jednoho jsem si to napsal, do druhého ne, a tak mi volali. Já jsem ještě v Županu, tak prostě pomoz mi, jo. Tak jsem říkal, jo, dědo, startuju auto, přijď. Tak děda se oblík, prostě nasedli jsme do auta a jeli jsme přes tu Prahu. No, Praha prostě kolem 19. hodiny, jakoby z Vinohrad dolů do centra ucpaná, a tak jsme to brali různě uličkama. Na mezičase hráli herci a dostali pokyn vlastně, aby tu Charlievu tetu hráli co nejpomalejc. Takže natahovali dialogy, pomalu se pohybovali po jevišti, prostě to natahovali, jak to jde. Děda v mezičase dojel do maskérny, prostě převlík se na pódium a teď čekal, až přijde jeho replika, on tam vstoupil a jeho první věta byla, proč jste mě nechali tak dlouho čekat? A v té chvíli všichni ty herci byli odbouraný. No, mě se všichni začali chechtat. A to nikomu nedojde, jo. To je vlastně fakt jako kouzlo nechtěného, kdy ten děda prostě neskutečně jakoby zaperlí, aniž by to tušil. Takže děda se smál, všichni se smáli a pak pokračovala Charlieka. Takže ta Charlieova teta ho provázela vlastně celý život. Takže jsme se od dětků dostali k ženským rolím a zpátky k divadlu.
Ty jsi to zmínil, nejenom Lubomír Lipský, ale bratr Oldřich je zase legendární režisér, a s ním si měl vztah nějaký bližší? Hele, my jsme se znali jenom jakoby z rodinných oslav a taky jsme se znali díky Vánocům, kdy my se, a to, ta tradice je doteď, že obě ty rodiny vlastně jak od Oldřicha, tak od dědy vlastně se potkáváme na Vánoce vždycky dopoledne na Štědrý den a máme Kulajdu a Kubu, aby jsme zachovali postní jídla vlastně a je to takový hezký setkání, ale já jsem byl moc malej, když Oldřich vlastně umřel. Pamatuju si akorát, že měl papouška velikýho, který mluvil německy a mám pocit, že ho sebrali někde, že mluvil i jako tak trošku jako nevybraným způsobem. Že ho někde zdědili nebo dostali, takže měl ještě nějaké takové, no to nebudu rozvádět, prostě papouška měli. Takže já si víc pamatuju papouška než Oldřicha, jo, když to tak vemu. Ale díky dědovýmu vyprávění, tak o Oldřichovi vím hodně. A nejvíc mě zaujalo to, že děda vždycky říkal, že když točil s Oldřichem, tak právě, to je možná i v tom našem rodě, jakože nechceme protekci a tak, a děda tam hrál proto, že Oldřich ho chtěl kvůli tomu jeho hereckému umu a ne proto, že je to brácha. Ale právě, aby ostatní neřekli, tak on říkal, že u Oldřicha byli na prvním místě prostě zvířata, na druhém místě všichni ostatní herci a na třetím teprve děda. Jo? Takže podle toho to jakoby vypadalo. No ale obsadilo v krásných filmech, já nevím, ať jí duchové Jouza, že jo? Nebo Šest medvědů s Cibulkou, ten Cibulka, Zmíněný čtyři vraždy stačí Drahoušku a určitě v dalších filmech. Mám rád třeba Dětka ve Slaměným klobouku, toho nahluchlýho, to je úžasná role, takže ta, to jsou nesmrtelné filmy všechno. No. Já nevím, jestli to víš nebo víte, ale v Pelhřimově, odkud vlastně Lipský pocházejí, tak je na náměstí Muzeum Lipských, Síň Lipských se to jmenuje, Muzeum se to jmenuje. A tam jsou z různých filmů vlastně takový jako prostory, že když otevřete dveře, tak na vás vypadne mrtvola a je tam Adéla, když si sednete do křesla, tak začne hrát ta hudba, aby vás sežrala a podobně. A kromě toho jsou tam vlastně veškerý dědovi a Oldřichovi ocenění, včetně centály a tak dál. A my tam máme Anděla za Garden of Wishes z Negative Face, který taky přebíral děda, protože na tom albu účinkoval, takže kdybyste chtěli vidět našeho Anděla z Hard and Heavy, tak Lubomír Lipský má Hard and Heavy taky Anděla, takže ten je tam k vidění. Takže Pelhřimov, jo? Pelhřimov. Já vím, že Lipský soud, jo, z Pelhřimova. No, tak on vlastně, že jo, praděda, vlastně táta kluků Lipských, tak on byl původně radní v Pelhřimově, měl tam cukrárnu a byl vášnivý ochotník, takže všechny vedl celou rodinu vlastně k divadlu, sám hrál, vlastně prababička byla nápověda, jakože pomáhala, že on dělal ty kremrole a u toho zkoušel Shakespeara a různý další jakoby prostě klasiky. No a tam asi ta nejdůležitější věc je taky, že ved biograf, takže kluci chodili tajně se dívat na filmy, chodili zezadu i na ty nepřístupný a měli zrcátka, aby koukali do zrcátka, aby to viděli dobře. No takže on je takhle přived. A možná zajímavá historka, vlastně za komunistů, on dělal hrátky s čertem, Vilém Lipský, a nechal zbít červeného čerta černým a za toho zatkli, opravdu. Zavřeli, šel normálně na tvrdo sedět, že to bylo jako braný, jako že navádí proti komunismu. A tehdy ho šel zavřít nějaký policajt, který býval kdysi četníkem v době, co on byl jakoby radní a říkal, pane radní, ráčej se mnou jít do Šatlavy. A on mu na to řekl, a noci, jsou tam chladné? A on říká, ano. A říká, tak to, abych si vzal teplé prádlo. A tato věta se dostala do limonádového jele, jo, jakoby, takže, tak je to tak všechno propojený. No. No, hele, já bych ještě na závěr zmínil, jak jsme řekli výročí 100 let, a ty plánuješ, nevím jestli přímo k tomu výročí, ale prostě nějak na příští rok, biografii tvýho dědy. Bude to bylo, že jako biografie, nebo to budou naopak tvý vzpomínky na dědu, nebo jak hele, já plánuju dvě věci a doufám, že se zvládnou obě, jo, ale moje plány, že může to být za díl. První věc, my jsme v Tloskově, Centrum sociálních služeb Tloskov pro lidi s mentálním a kombinovaným postižením, natočili film,
ve kterém hrajou dva klienti a dva herci, Jarda Dušek a Ivan Franěk, zatím se to pracovně jmenuje Tlosko Fiction. A tohle bychom chtěli věnovat dědovi, tenhle ten film, protože na tom filmu kromě mě a velkého profesionálního štábu, včetně režiséra, prostě Kuby Vlachinskýho a prostě dalších lidí, bych jmenoval dlouho, tak spolupracuje Dalibor Lipský, což je syn právě Oldřicha. On dělá střih a jeho syn Tomáš Lipský, který je herec, ale teď kameraman, tak bude barvit vlastně film na plátně a chtěli bychom to dostat na jeden velice prestižní festival filmový, nebudu prozrazovat, abych to nezakřik, je to tak na 80%, že by to mohlo být a chtěli bychom to udělat jako vzpomínku na dědu ke 100 letům. Takže to je první věc. No a druhá věc, samozřejmě knihu, já ji plánuju už dlouho od dědečkovi, protože jsem zdědil vlastně veškerý jeho poznámky a prostě rozhovory a články, co mu nějaký, jak je monitoring tisku, tak nějaký pán mu to posílal taky, takže tyhle ty věci. A chci to postavit na svých vzpomínkách, na vzpomínkách vlastně jakoby mojí mámy, tety, která je vlastně dcera dědy bratranců. Hodně řeším, nakolik tam dávat nějaký jako, jak to říct, věci, které ještě nebyly nikde publikované, ale asi je tam dám, aby to bylo zajímavé. Minimálně to, že vlastně jsme se vůbec neměli jmenovat Lipský. Protože vlastně... No to nech do té knížky. Protože... A jo, se to dočtete. Příští rok. No. Hele, tak já jsem těším příští rok. Řekl jsi, že nevíš, jako časově, jak budeš stíhat, to nebudeš, ale... Jste svědci příští rok. Ještě ukaž knížku. Mámo, táto v komoře je krokodýl, protože to je poslední věc, na který jsem s dědou spolupracoval. A vydavatel Elysion by měli vydat i tu knížku o dědovi. Jsme domluvení, teď jsem v Českých Budějovicích u Venci, akorát jdeme o tom jednat. Takže držte palce, hlavně abych našel prostor to napsat. Já držím palce a děkujeme vám, že jste se na nás dívali. Tak se mějte hezky. Čau. Ahoj.